Čau, já Mrkvil, já vás tam u Mrkvila z Vlajek a jdeme teda úroveň 1. Prostě, že jo, já už všechno jakoby mám a ty z Asie a z Evropy. Nemám jenom ty kvízy, stejně jako z úrovní 2 a z úrovní 3. Tak mám si to dát, jo, tady už mám 26, tak to už dodělám nějak, no. Já mám Guam je na té vajce i napsaný, ale takže. Svatý Marty. Americký, ne, britský. A britský panenský, ne americký panenský. Turks a Caicos, Turks a Caicos. Curacao. Takhle no. Tak. Ascension, takhle. Severní Mariany. No přesně na písmena to vyšlo. Tardistan Datsunha. Pitcairnoy. Saba. Montserrat. Už se mi to půl. Tete, ty jo. Teď ty budete vůbec něco, co nepatří Britům, vole, počkej, to je britské a indicko-oceánské území. Vůbec nevím, kdy to je stát, nebo jestli to je prostě, nebo nějaký prostě ostroje, nebo fakt nějaký jako, no jako musí, že jo, nebo prostě území, to může být jako lidně. Co je to tam? Leoterán, Propy a Protegat. To může být klidně. Zase nevím, co jsem chtěl říct. Ty vole, nevím, no. Jižní Georgi. Jo, že to může být klidně vodní plocha, že jo. O ne, já nikdy nevím, co je to za stát. Jako tu Afu si pamatuju, no tak. Francouzská jižní antarktické ostrovy, nebo taky území. Se mi zdal, že taky území, hele, ale. Nice, máme. Tak můžeme na Ázii třeba. Jo, tady co už mám taky to dělaný, aha. Nebo jakoby téměř. Jo, teď jsou ty videa vlastně krtačí, jo, že teď moc nevychází moc takový ty 3/4 hodinový a takhle, protože já, jak už jsem říkal ve včerejším videu, tak jedu za týden do Egypta, takže si ty videa musím přetáčet, že jo, takže jak vlastně nenatáčím za den 2 videa, ale natáčím 3, tak vlastně natáčím vlastně 3 krtačí a vyjde to jako stejně na ty 2, že jo, takže nad tím strávím jakoby stejně času a mám z toho 3 videa, no.
Nice, máme. Tak, ve všeho mi zbývá jen. Ty vole, já už to dělám. Ještě tady dva. Kamo, dítě, už to dodělám. Aha, já to kompletně dohraju, že jo? Už jenom jako ty tři kvízy a pak jenom úroveň jedna a jakoby nejlepší je šest a nevím, jestli je úplně jako Mozambik do ty úplně jako nejlehčí úrovně, ale těžko říct, no. Objevte limitovanou edici 15 sklenic a soutěžte na webu snutelláskou.cz. Nice. No tak to asi ukončím. Počkej, co je ta tabulka? Jo, jasný, to je takhle. Takové kartičky. Jo, jasný. Vlastně teoreticky, když se chceš naučit jakoby země, že když třeba nechceš dělat cítrictvo, a jakoby, ale máš se třeba jenom učit na zeměpis na nějaký test, tak to můžeš učit přes tady to, to je top. No, takže doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, házit like, odběr a odchytává se čau.